Je yes, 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 Zdravíčko. Já pořád nejsem Vašek. A já také nejsem Vašek. Nikdo v této městosti není Vašek. Nebyli jste Zdravíčko. Zdravíčko. Moje jméno je William Šebora a já vás vítám při druhém díli druhé série podcastu Zdravíčko ze 4. patra, který se nahrává na čtvrtém patra Fakulty architektury vysokého učení technického v Brně. Dneska tu so mnou na moderátorské straně stola je Marie Křížková. A naším dnešním hostem bude Hana Vaňková. Zdravíčko. Hanča byla studentkou FASTu, Fakulty stavební vysokého učení technického v Brně, ale mnohem zajímavější informací pro náš podcast minimálně, je to, že od června bude studentkou fakulty architektury tady u nás a od září se na ní můžeme těšit uh, v prvním ročníku. Jej. A vy se na ně budete teda moc těšit, lebo budete výdať a teda nejen tu u nás na čtvrtém poschodí, ale samozřejmě i z zvyšných zákutích fakulty. Těšíš se? Těším se hodně. Už si přeju, září. To je super, ty. Já přemýšlím jestli jako všichni mají takové ty první očekávání a jsou na těšení. Ale jako těším se, protože jsem to, tak to je, tady jako bude fungovat. Mm. Ale zároveň se jako bojím, jak to všechno budu stíhat, že mm. jo. mimo mimo studia plánuješ pokračovat v tom, co si do teda zrobila, to vlastně už pracovat? Jako určitě, tam nejede vlak aniž jako abych nepracovala, takže budu stále pracovat v architektonickém studiu Jung Architekti. To je jako za mě teda zajímavá informace, že se řekla, že přesto nejde vlak, což jako chápu, že k tomu můžou být jako různé důvody, ale obecně prostě uh, to studium je tu náročné, to asi všichni víme. A představa, že prostě jasně víš, že tu práci nemůžeš pustit, tak mě osobně by asi dost limitovala, no? Na fastu mě limitovala. Mm. Ale teď už to beru tak, že už tam nejsem. A teď jako Škola je pro mě doplněk k té práci, protože jsem nad tím tak jako uvažovala a už jsem se dostala do nějaké fáze, kdy já to, tu práci jako nemůžu pustit a je prostě potřeba, abych pracovala. A došlo mi, že i skrz tu praxi je to v práci prostě jako nejlepší. Začni ty. A ty nevíš, co chci Takže říct, tak ta, Takže ty to ty praxuješ už, už čtyři roky vlastně? Ano, no, jako když na U Jung Architektů jsem necelé dva roky a předtím jsem ještě pracovala dva roky v projekční kanceláři ND Projekt A. A předtím si byla vlastně na střední škole na stavaření, na stavaření ano, v a taková jako úplně basic otázka, ale proč jsi se rozhodla jít na na střední? To je vtipná historka, protože já jsem tam se ocitla jako tak omylem, podle mě. Omylem. Mm -hmm, protože já jsem strašně jako nerozhodná vždycky byla, jako co chci dělat. A nejdřív to byla sportovka, pak to, byl, pak to byla zdravka, chvilku to byla konzervatoř. V té fázi té konzervatoře jsem nastoupila na střední designerskou, jako oděvy. A to jsem jako, to byla taková prvotní jako myšlenka toho, že to chci dělat. Prostě baví mě hadry, baví mě moda, takže to, tam jsem šla. No a tam jsem byla rok a nevyhovoval mi ten systém té školy. A jo, a u toho jsem vlastně chodila ještě na tu konzervatoř jazzovou. Mhm. A tam jsem si říkala, jako že si prostě budu muset vybrat něco. Takže ty jsi jako souběžně studovala konzervatoř. Mhm. A k tomu ten oděvní design mm -hmm. v Krnově. A to šlo z časově? Jako šlo, protože ta škola v tom Krnově byla taková, hmm, taková jako lážo plážo. A mě to jako hodně bavilo, takže jsem vždycky všechno měla jako dopředu už udělaný a měla jsem hodně jako volného času. Pak jsem jako odešla, teda rozhodla jsem se odejít a říkala jsem si jako kam půjdu. Jako, Ale co odešla se teda jenom z toho uh, oděvního designu? a odesla jsem i z no vlastně ne, na konzervatoři jsem ještě chvilku byla, ale můj uh, tehdejší přítel tak mi říkal jako, tak pojď na architekturu, bude jako sranda, říkám, já matiku. Já prostě v sedmé třídě propadala z matiky, jako co tam budu dělat. A on mi říká, že mi jako s tím pomůže a že je to jako sranda, kreslíš tam no? tak jako tak to zkusím. Tak jsem uh, tam vlastně nastoupila a zjistila jsem, jako, že je to časově prostě náročné, takže jsem se pak vykašlala na ten jazz a začala jsem chodit tam. No. Vydržela jsem tam celé čtyři roky a pak jsem se ke konci jako říkala, jestli to chci vlastně vůbec dělat. Že jsem jako neměla vůbec žádný plán a uh, pak mi učitel architektury říkal, že, mi, že, jako, že by to byla škoda, že si myslí, že mi to jde, tak jsem říkala, jako, no, tak to zkusím proč ne? Tak jsem se přihlásila vlastně do Prahy a do Brna. Vlastně i tady na tu architekturu, i na fast. Na architekturu mě nevzali a vzali mě na fast, takže jsem se rozhodla pro fast, no. A do té Prahy se dostala, nebo? Já jsem tam podala přihlášku, ale nešla jsem tam pak na, ten, na ty přijímačky. Všichni vychvalovali Brno, tak jsem se rozhodla pro Brno. Vychvalovali Brno, Brno, to, to Brno, alebo i fast? Jenom Brno. Jenom jakože Brno. celkovo. ano, jako, celkově Brno. Brno je skvělé. Takže však jakože však. o té architektury asi moc nepadla. Mm -mm. Takže jako já tu vidím celkom jako patterns v tom životě, že. <laughs> <Ano>. <laughs> už si už si zbehla v přestupování v škola. A když si ty mala teda, ty si asi žádné očekávání nemala. Mm -mm. V oči, oči staverně máš aké očekávání? No, očekávání mám takový, že potkám lidi na té architektuře, kteří mi kteří ve mně nevyvolají tu nechuť toho to jako dělat. Protože si myslím, že na Fastu je hodně lidí, kteří jedou na to, a ti studenti si to úplně jako znechutí. A to mi prostě vadí na tom. Asi. Že jako očekávám, že mi tady... Nechci říct, že nějak jako ukáže tu cestu toho, že jak to milovat víc a takhle, ale spíš... Jak, jaký lidi tady potkám, jak k tomu budu přistupovat, jak nad tím budu přemýšlet, úplně jinačí, jako, úplně jinačí cestu tím, tou architekturou. To od toho očekávám. Možná ještě bych se vrátila k tomu Fastu. Mm -hmm. Ty jsi říkala, že tam si žádné očekávání neměla, když jsi tam šla, mm -hmm. ale co by si třeba naopak vypíchla? Co ti tam jako přišlo zajímavé, co ti tam jako nadchlo, bavilo, nebo naopak, jestli třeba z těch technických věcí bylo něco, co třeba ti tam fakt dobře vysvětlili, jako cokoliv, co by si vypíchla? Mm, tak asi určitě to, jak jsi říkala to s tou technickou částí, tak si myslím, že Fast má strašně dobrou základnu na tady tohleto. Je tam strašně hodně odborníků, kteří ti poradí. A myslím si, že když výjdeš z Fastu, tak můžeš říct, že máš jako dobré vědomosti na to, něco navrhnout, jak konstrukčně, aby to jako stálo a dávalo to smysl. Taky tou architekturou vlastně, že to jako nějak bude navazovat na okolí a nebude to prostě vypadat jak random věc prostě. Takže by si povedala, že aj po těch dvou rokoch vlastně fastu máš určitou výhodu, co se to týká, alebo právě, že dála ti v tomto věci ta tvoja zkušenost s praxou. To je dobrá otázka. Asi se to úplně nedá oddělit, když to vlastně plínulo súbežně. No, asi to je jako smíchané dohromady, bych řekla, že ne, nechci říct, že nebo takhle, je tam hodně vidět to, že jsem i studovala stavařinu prostě na střední škole, takže nemůžu říct, že mě jako naučila v technických věcech jako něco víc, protože jsme to probírali jako furt znova, já jsem nedostala tak dál, abych mohla říct, že jako umím jako nové věci, ale asi mě jako naučila nejvíc si uspořádat čas a jako být důsledná k těm věcem. Uh -huh. Takže vědomostně bys teda povedala, že jsi na úrovni někoho, kdo jde na zostavarní rovno s obnafáčkou. Uh -huh. uh -huh. Tady tak jsme to vás... důležití. Já jsem si tak říkala, proč vlastně jdu na tu školu znova, když už jako pracuju a nemusím v podstatě. Ale mně to přijde škoda skrz to, že prostě poznám jako jináčí druh lidí, kteří nad tím uvažují úplně jinak. Takže pro mě, podle mě jako tady tohle takový, jako, nebo pro mě je to takový dobrý bonus k té práci. Takže nejdeš uh, na školu, aby si mohla pokračovat v práci, ale... Aby mi to jako usnadnilo cestu, bych řekla. Jasné. A plánuješ potom zotvrdit i na magistra, alebo tak daleko ještě? Jo, jako plánuju jak jsem jako, Když už sem nastoupím, tak to chci jako dotáhnout do konce. Ty si tu rozprával o těch očekáváních vlastně a aké máš ty v oči uh -huh. naší fakultě. Jaký si myslíš a mají názor tvoji vlastně bývalí spolužáci právě na FASTě, na té architekture o, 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 o naší fakultě? Asi takovou jako všichni, že prostě tady studenti mají hlavu v oblacích a moc jako nerozmýšlejí nad tím, jestli to nad těmi technickými věcmi. Z toho, co si viděla, z toho, co mm -hmm. poznáš, kdo si viděla, máš taky pocit i ty, alebo je to... Je takhle. Um, my, myslím si, že tady se to bere s takovou jako lehkostí, než na fastu třeba. A to se mi jako líbí, že to není taková jako, není to tak, jako je to drill, ale je to bráno s takovou srandou prostě. Myslím, že ale ta zkušenost s fastom mm -hmm. a případně je to praxou ti nějak bude bránit v tom mať tu hlavu v oblakoch, alebo ju nechceš mať v těch oblakoch, alebo aký, aký, máš názor na toto právě? Mm, já bych ji chtěla mít v oblacích, tu hlavu. Podle mě je to fajn. Podle mě je fajn mít ji radši v oblacích a pak se dostat na tu zem, než prostě být celou dobu uzemněný a nedokázat jako nic z lehkostí jako vytvořit. Dá se to s tými zkusenostiami? Mhm. Mm Ale asi ne úplně automaticky, asi na to musíš myslet. Jo, jasně, jako automaticky to asi nejde. No. Přijde mi hrozně paradoxní říkat, že musíš myslet na to, že máš uvažovat s lehkostí. Uh, a během té práce v projekční kanceláři, když už jsi byla na tom fastu, tak kdy přišel jako ten zlomový bod, kdy jsi chtěla přejít do architektonického studia nebo ateliéru? Jako kdy byl ten moment? Protože myslím si, že to je poměrně zásadní rozdíl. Uh, nechci říkat jako krok, ale určitě rozdíl, kdy něco opravdu mechanicky jako klikáš a určitě je to tak jako potřeba dělat a tak dál, ale potom ten rozdíl mezi architektonickým ateliérem, kde i máš třeba tu volnou ruku, můžeš se i třeba podílet někdy na těch návrzích a tak dál, tak je to určitě jako velký rozdíl. Takže kdy přišel ten moment, kdy jsi řekla chci to změnit a chci zkusit jít tady tou cestou? Mm, já vlastně na fastu jsem byla vlastně v prváku, ať byla jsem v té proční kanceláři, a přišlo to jako. Nechci říct, že z ničeho nic, ale m, začali se v té práci prostě kupit věci, které mi vadily. A jako m, proti té kanceláři nic nemám, ale rozešli jsme se jako v dobrém, ale na, na, naučili mě hrozně moc jako věcí. Ale už jsem pak jako ke konci začala cítit, že mě to nebaví. Nebaví mě prostě dělat ty technické věci a hrozně jsem chtěla něco tvořit. Jako chtěla jsem být u toho něco si sama jako zkusit a třeba to bude jako naprt, ale vyzkoušet si to, jako jak by to fungovalo. No a tam nebyla ta možnost. Tam prostě jdeš zaměřit něco, narýsuješ to a čau. A v tom současném zaměstnání teda taká to možnost je? Mm -hmm. Právě že. jo, Právě že já jsem byla strašně překvapená v tom, jak jsem tam poprvé přišla, že jako můžu něco sama vytvořit. Já jsem, já jsem byla úplně jako v šoku. A já jsem říkala, pak mi to jako svěříte, jste si jistí. A oni byli jako jo, že je to jako super. A tam jsem se vlastně naučila, že je strašně důležité fungovat jako tým a ne jako jednotlivec. Protože to jsem jako celou dobu měla v hlavě. Já jsem říkala, dobrý, tak vystuduju architekturu a budu jako architekt a spasím celý svět. Ale není to tak. A tam mě to právě naučili, že ten tým je strašně důležitý a ta kreativnost je prostě taky. To je alfa omega celý tým. Tedy, mm -hmm. když jsi nastoupila vlastně do toho projekčného studia, tak ty si teda samozřejmě vzpomínala, že už aj ta stavarina byla, byla makačka, bylo to mm -hmm. dost času. Takže teda si do toho, do toho projekčného studia, na začátku toho studia na fastě nastupila z jakési nutnosti prostě pracovat poprý studiu samozřejmě, že? Uh, no, já, já jsem, nebo Rodiče nás prostě se kterou takhle vychovávali, že jako není jiná možnost toho, že jako u, studia to není jako výmluva žádná, že jako studeš, takže mě, pro mě to bylo automatický, že jsem si jako něco hledala a my, pro mě bylo jako lepší si najít práci v oboru, než abych prostě dělala servírku někde. Jasně, jako to ale na těba působilo, bylo to, bylo to stresující, alebo čakala si, že, že to časovo zvládneš, alebo si to a radši na to nemyslela, jako... <kým> Při té škole. Pri té škole, no? Mm, na té střední jsem to nějak jako nevnímala. Prostě jsem to brala a nestresovalo mě to tak, jako teďka u ty vysoký. Uh -huh. Že toho bylo jako míň v podstatě. Uh -huh. Měla jsem na to víc času a nemyslela jsem, nebo nebylo toho toho tolik prostě, no. si jsi čekala, že, že potom i na tom fastě to vlastně bude všetko v poriadku a... No jako nečekala jsem, že, <laughs> že to bude tak jako easy peasy, ale věděla jsem, že to bude jako makačka, ale nevěděla jsem, jaká, no. Když jsem začínala pracovat v Jung Architekti, tak jsem měla ještě jednu práci, takže jsem měla dvě a to jsem se zavařila pořádně. tak to jsem chvilku dělala obě dvě ty práce, no. A bylo to tedy jeden z důvodů, proč potom to tak jako šlo dolů uh, z kopce na fastu? Jakože si měla dvě práce a ještě vysokou? Kostalo se pár věcí, které mi neumožnily to, že jsem... A pak si, člověk, jako když se stane nějak jako víc, tak se na, na to prostě vysere potom. Já prostě jsem se i v jednu chvíli na to úplně vyserala. A teda se to jakože všechno odsralo ty situaci, alebo jak se dostala ta situace, kdy jsi v pozici, že můžeš opět studovat? Musela jsem jako popřemýšlet, co vlastně od toho chci. Co, co je pro mě jako důležitý. Když se to vykrystalizovalo všechno a já jsem si jako mohla pročistit hlavu, tak uh, jsem si řekla, že jako by byla škoda, kdybych to znovu neskusila. Může být architektura ezoterická? A kde jsi například byla? Naposledy jsem byla v Berlíně s kamarádkou, yeah. třeba měsíc zpátky, už jsem tam ani jednou nebyla, jo. až mi říkali, musíš jít do Berlína, tak jsme se, se na víkend sebrali, Tam mě bylo hrozně špatně, jsem byla nemocná, ale říkala jsem si, na dopou se práškama a bude to v pohodě, tak ale bylo to krásný, ta architektura a prostě já jsem nikdy tomu nevěřila, že jak přijdeš do toho města, tak ta atmosféra toho tě úplně jako pohltí dovnitř, já jsem tam stála, jenom na tom náměstí a Čuměla jsem se a ani nevím, kde jsem byla, ale prostě mi tam bylo dobře. Kamkoliv jsem šla, sice tam bylo jako strašně moc lidí, jako turistické je to asi strašně vytížené, ale přišlo mi to strašně kůl. Cool. Jako já jsem chtěla zrovna říct, že skrz tu architekturu si myslím, že i v dojezdové vzdálenosti z Brna, nebo jak to říct, tak je to jeden určitě z těch bodů, který asi má co nabídnout. No. A jak říkáš, těch jako míst je tam spoustu. Pak v dojezdové, jako podle mě v dojezdové vzdálenosti potom už i ten Hamburg, že jo. A ten mám pocit, že tou architektorou je asi možno trochu víc konzistentní, mm. že jo, ten, ten Berlín vyzerá jako průměrné německé město, iba že je větší, že máš tam toho více na sebe, ale ten, ten Hamburg mám pocit, že tam, tam je více toho, toho genialoci právě, toho, Jo, asi jo, jako tam jsem nebyla, ale když jako stud jsem studovala architekturu a budu ji studovat, tak jsem nikdy nebyla ten typ člověka, který jako jede za architekturou. Abych pravdu řekla, jo. Že prostě Mám strašně moc kamarádů, kteří se ohlíží furt jako kolem baráku a ty si na to koukají a říkají si, to je prostě dobrá architektura a ty na to čumí a já, jako já ji miluju, já, pro mě to jako středobod prostě vesmíru mojeho, ale nikdy jsem nejela do města zatím, abych se kochala architekturou. Kdyby třeba ve třech slovech měla vystihnout ten Berlín, tak jaké v tobě zůstaly emoce nebo dojmy? Tři slova, jo. No, zhruba něco, co tě úplně jako přijde první na mysl, když se řekne Berlín a vzpomeneš si na ten víkend, když jste tam byli. Tak asi klasika jako hipster, jako hipster lidi. To je prostě za mě úplně meka těch tady tě, tohohle toho typu. Vůně. Prostě kebaby, hodně jídla, to miluju. A jako převážně to tam vonělo? Za mě jo, nevím, jestli by to jako někdo takhle jako dokázal popsat, ale pro mě jo. Tak to je super, Jo, myslím, že to je docela vonavé město. Jako na to, na to, ako je velké, tak prekvapivo, jako až tak nesmrdí. Není to tak Brno. I řekla bys, že Brno smrdí? No já jsem se spíš vzpomněla na, to, na ten song od Muchy, jestli to znáš. Neznám. A je taková legendární skladba Brno smrdí. Já vím, že toto se řešilo i u Veselovského, tedy to konkrétně. Takže... Já jsem spozoroval, že například v západních Čechách to je prevalentní, tento to názor, že Brno smrdí, ale například myslím si, že kdyby si to porovnala s tím, jako prevalentné je myšlenka o tom, že New York smrdí, tak je to trochu jako... Tady to tuto to smrdí v tomto okolí to sem tam fakt páchne kvůli tomu starobrnu, kvůli tomu chmelu alebo ko, čomu. a někdy jako právě keď se od v vraciam, tak si si spomením na na jednu babu která by prostě hovorila že tam to strašně smrdí a keď prostě člověk vystupí z toho vlaku tak je taky víc senzitivný voči tomu, ale ne, jako nepovedal bych že jako většina Brna smrdí možno jako když si to keď si to nějak extra všímáš ne Vrátila bych se k tomu třetímu slovu o <laughs> Ale smrad to teda nebude. <laughs> nebude. A třetí věc. Nevím, když se na, jako kdybych měla teďka zavřít oči, tak asi řeknu barvy a vidím tam hodně červený a modrý, ale neřeknu vám jako proč. Mám Já, to ale takový to takový v pohodě, to jako nemusí mít nějaké odůvodnění. Něco ti napadá, kam by si ještě chcela jíst? Případně v tom Německu, aby, jsme to jako, že, aby si nemusela až tak rozmýšlet? No, jako chtěla být do toho portugalská. Nebo bych strašně chtěla, jako teď od mojí šéfky kamarádka byla v Austrálii uh -huh. a ona je vinařka. Takže do Vinic, tam měla jako čilovat, nebo jako čilovat pracovat samozřejmě, ale jak jsem viděla ty fotky, tak jsem si říkala, to je prostě strašně super. Kamkoliv se vydáš, tak tam. možná něco zabít? No. No, jako to ne, <laughs> <Dobřeji>. <laughs> Ale každá země je prostě strašně krásná v tom, že ty jsi uchvácen úplně jak, jak přírodou, tak těma lidma. Prostě to mi přijde hrozně super. Takže třeba do Austrálie bych taky jo. Prosím, vyberte produkt. Hej, William, jestli se stříháš, tak budeš mít můj obdiv. Nebyli jste spoplatněni. Děkujeme. Ta prax tě teda motivovala vlastně mm -hmm. k tomu studiu, ale motivovala tě i kontinuálně právě, keď si keď ještě byla na tom fástě? Dá se to tak povedať? Jo, hodně mě motivovali i ti lidi. Vyskytli se i ti, kteří říkali, že se na to mám jako vykašlat úplně, že to je zbytečné jako znova ztrácet čas tady tímhle. Ale našli se i takový, kteří řekli, že je to prostě škoda a mě ta práce baví. Já to miluju a říká jsem si, že tímhle se prostě dostanu hloubš do té věci. Ten čas, který si vlastně dala do té praxe, se jen zhodnotil peňažně, ale hlavně se zhodnotila i zkušenostmi možná viacej a i jako, samotné to studium. Určitě jo, já jsem za to strašně ráda a pokaždý, když se mě na to někdo zeptá a třeba studuje architekturu, ale nepracuje v oboru, tak mu to můžu jenom doporučit, jako všema deseti, protože to člověka posune mílovými kroky jako kupředu v této nové akreditaci, do které vlastně nastoupíš, je ta prax, ale je teda počas jedného semestra, kdy vlastně neprobíhá žiadne štúdium. videla by si jako nějakou realistickou možnosť, že by se právě ta povinná prax rozdělila počas toho štúdia, že vlastně v tých skorších ročníkoch by bylo méně menej, menej vlastně tej školy, mm -hmm. ale bo bola by tam možnost si to rozložit tu tú, tú, tú prax, kterou vlastně my dva já teď máme? Jo, já si myslím, že by to bylo hlavně strašně efektivní pro ty, pro ty žáky. Víš, že jako to, že ti tady někdo říká něco v ateliéru a určitě, jak se máš na to koukat, tak většinou, když ty přijdeš do té praxe, tak je to úplně, ale úplně jinak. Já bych ale jenom možná dodala, že si myslím, že to není úplně takhle jako jednostranné, protože na druhou stranu, i my studenti musíme na začátku pobrat nějaké pomzumů informací. Ze kterého potom můžeme stavět. A já jako naprosto souhlasím s tím, že v té praxi postupuješ těmi milovými kroky svým uh -huh. způsobem, jako s tím naprosto souhlasím, ale jako nemůžeš začít vařit z vody. Uh -huh. A zvlášť, když si vezmeš to, že je tu i řada studentů, kteří nemají za sebou ty čtyři roky stavebky, myslím si, že je to i snad větší polovina, tak si myslím, že by to takhle úplně jako nefungovalo. Že třeba u tebe je ještě velký rozdíl, že už si za sebou měla tu stavebku, jo. Uh -huh. Zase studenti, kteří přišli z tej stavebky, ako nie sú a keby takto to chceli spraviť, respektive keby to aj z zvyšok študentov chcel spraviť napríklad po semestri alebo po dvoch, by mm -hmm. to... Že väčšia flexibilita práve v tom, že čo si můžeš preniesť. Že vlastne nějaká no, nejaká, aspoň teoretická možnosť, že si můžeš preniesť hoci aj předměty predmety z prvého semestra právě do toho, koľko to jsme v šestom do šestého semestra, to už by byla docela úlavou. Hlavně, to jak jsi říkala, tak já s tebou jako naprosto souhlasím, ale myslím si, nebo zastávám toho názoru, že prostě když toho člověka hodíš do vody, tak se vždycky naučí plavat. Víš? Je to těžký jako svině, ale to člověka to tak jako vyseká, si myslím, že pak jako není problém v tom, aby se to nenaučil. Když se rozhodovala, že či teda budeš pokračovat v tom studiu po čo, čo si ho predčasne ukončila na fáste. Napadlo ti, že by si mohla teoreticky popri tej praxi, lebo to je vlastně základ této diskusie, že ty si bola, musím tu v tej praxi byť, mm -hmm. to ma baví, to chcem robiť. Mm -hmm. Tak napadlo ti niečo iné, čo by si teoreticky popri architektonické praxi mohla študovať, čo by ťa možno obohatilo aj tým smerom, respektive niečo, čo by ťa kludně obohatilo iba tvojim osobným, mm -hmm. že by ťa to zaujímalo a že by si bola taká, že mám na to teoretický čas. No, jako abych pravdu řekla, tak asi ne. Je, já prostě vždycky, nebo ne vždycky, ale jako pro mě to byla jediná, jediná možnost. A když bych jako věděla, že teoreticky, kdyby se třeba nedostala ani na jednu, tak bych šla dělat úplně něco jiného. A, ne, a nezůstala bych v té architektuře. Vůbec ani ne. v té praxi prostě. Ne. Aha. Pro mě by to bylo takový jako uzavření té kapitoly, zkusila jsem si to a asi jako není, nebo já nevím, jako, jak bych se v tu danou chvíli cítila, ale třeba kdybych věděla, že mi to, kdybych mě nevzali a v té práci už by mi to nedávalo tolik, kolik, kolik mi to dává teď, tak by se na to vykašlela. Mm -hmm. Ale jako uvažovala jsem nad tím i, že nepodám žádnou přihlášku a prostě v tom zůstanu a uvidím, kam mě to zavede. Ale to je jako ta úroveň fatalismu, který jsem z toho předcházejícího rozprávání nečekal. Mhm, mm že by mi věce dělo, že by si dobře o rok znova, nebo zkusíme mm -hmm. indě. Teraz by si povedala, že asi by si to zdala. Mm -hmm, asi jo. Mm -hmm. Ale ne, nebrala bych to jako, že jsem, že jsem se toho vzdala, ale spíš, že asi tam to není asi, pro mě. Nevam, no, Aha, asi jako to nemám dělat. Dá se povedať, se to tak zaobalit, že ta prax a to studium se nějak doplňají. Co se týká té motivácie? Určitě, určitě. Tak já si myslím, že to prostě na sebe navazuje a hraje to spolu tam jako není žádný jako skřípání toho, že by to nefungovalo nebo takhle. Vždycky si ten člověk ten čas najde. Právě proto? já jsem se chcel dostat k tomu, že teoreticky, jak by člověk měl počas toho škor, skoršího studia nějakou, nějakou expozici o praxi, takže možno právě potom by to těžší vzdal. Jo. Že by, že, by, potom se možno více jako snažil, ale potom si to <laughs> aspoň v mojej hlave úplně ty. Já, jsem, se... já, já, nevím, já jsem takový jako extremista v těch věcech, že prostě buď jo, anebo ne, a není jako nic mezi. Víš, že jako buď to děláš a děláš to naplno, anebo to neděláš jako polovičatě. Mně přijde jako velmi zaujímavé, že robíš takto, s takovou vervou vlastně něco, do čeho jsi se dostala vlastně omylom. <laughs> no. <laughs> <laughs> to mi, to mi na tom práve príde to jako najviac jako sympatické. To, a já jsem se dostal na architekturu omylom. Ako či čisto, čisto, prostě pragmaticky. To bylo také, že no tak úplně na umelecku nejdem. A to jsou prvé príjmačky. Tak jak jich urobím, tak se už Pusím. na šande jinde A tak prostě... Já ja jsem to teda bral z pozície, že všetci mi vždycky hovorili, že na všetko se hodím. A potom v škole bylo... že Ano, že všetko vím, že hocikám, A potom mi to dokonce povedala aj nějaká psychologička, která nám jakože urobila nějaké nejaké testy, nějakých mm -hmm. předpokladov, alebo čo je jakože trochu vyvarené IQ mm -hmm. testy, že? A ta povedala to jisté, super, na vás jsem se polěhal, že čo mám sakra robit? To je to je když si pak člověk nepomůže. A tak jsem tu. Tak to jako ty si se so nechala zlákať právě na tu stavebku, lebo prostě, no tak čo? Mm -hmm. Tak já ja jsem vlastně takým způsobem vyšel na gymnázium, mm -hmm. že jako Posuněme to rozhodování. co vlastně v konečném důsledku asi... No to je trochu vylavravné u mě. Což je jiný příběh, ale proto jsem si taky na to vzpomněla. Ty a plánování nebo ty a tetování? Teď jsme se to... Já a tetování. Ale ty už nějaké máš nebo ne? Jo, jedno, no. A takové drobný očky. Malinké, uhum. A handpoken nebo strojkem? Strojkem. On je to text, takže... Takže kvůli tomu. Ale jakože je to fakt mini, ale jak se říká, má to velký význam pro mě, takže... Ono na těch handpoukových textů zase něco něčo punkové, že jich vlastně fakt nevíš <laughs> Přečíst. To je právě text iba pro teba, případně pro někoho, koho, Kdo to tentoval. Alebo někoho, koho si k sebe právě dostaneš tak blízko, mm -hmm. aby dostal ten čas, aby t... <laughs> aby to rozluštil. A ty máš tetovanie, ne? ne, ne. A ty si pro ti nebo proč nemáš tetování? Nevím, asi je to skôr taká indiferentnost a nerozhodnost. Mm -hmm. Že asi úplně nedokážem si, jak Marie povedala, že to pro ňu to znamená, aby ja som asi nenašiel niečo, čo pre mňa toľko znamená, aby <coughs> som si to nechal vytetovať a potom vyslovene nejaký body art asi tiež asi úplne mm -hmm. jako ako skôr, to vyslovene a verzia samozrejme, ale je to, je to skôr taká ako indiferencia a okay. A jde to do peněz, že jo? No, to ne, to je hrozný, no. A jak, malé, jak se říká prostě takový kliše, že jakmile jednou začneš, tak pokud nechceš přestat, no. tak to je prostě pravda. Mně staží filmová fotka zatím na, na, tu pomyslnou černou děru na financi. <laughs> No a kdy jsi teda začala u sebe s tetováním? Já jsem začala v sedmnácti, kdy mi rodiče na narozky koupili poukaz, protože můj oba, o, oba dva rodiče jsou jako po celý. Mm -hmm. Takže já jsem vyrůstala v tom prostředí a byla jenom otázka času, kdy to jako přeléze i na mě. Tak to dělá asi hodně no, když jakoby si z toho prostředí, mm -hmm. oproti tomu, když obzvlášť třeba rodiče jsou vyloženě proti, nebo nemají minimálně tetování, tak to určitě je asi velký rozdíl no. No v tomhle právě jo, když se jako s někým o tom bavím a on se mě právě ptá na to jako první tetování a jim řeknu, že to byl jako rodiček, kdo mě do toho zatáhl, tak jsou v šoku, jako že, jak to mohli udělat. Tak to no, tak je to vtipný. A asi v sedm, jo, v sedmnácti bylo, no, první. A dělala jsi vlastní návrh, nebo? Uh, ne, ale chtěla jsem takový ten hlavní pocit, jako že člověk první tetování musí mít, co pro tebe něco jako znamená, nějaký hlubší význam. <laughs> Aho, hmm, pak, už se to, pak už se to potom ztrácí, pak už to člověk jako neřeší, ale to první. Našla jsem si fotku jako květiny v mém znamení, tak to tam mám. Hortenzi. Je, ty máš hortenzi. Mhm. Vracíme se k tým ezovecím zase. Ano. <laughs> <laughs> já to mám ráda, takže... <laughs> Já si myslím, že v dnešní době nemůže žádný kvalitní podcast vynechat témo, téma, astrologie, horoskopy a tak dále. Já jsem si robil srandu, že toto bude první fakultní kryptopodcast. Nakonec z toho vidě, že to bude první fakultní EZO podcast. To jste nečekali, CryptoBros. <laughs> Takže hortenzie. Hortenzie. Ale upřímně, já teda netuším, jakou mám květinu ve svém znamení. No jako já to taky netušila jo. a já jsem právě přemýšlela nad tím, jako co bych si mohla například, text nechtěla a nevěděla jsem, jako co bych se tam dala, text písničky, to se mi úplně jako nechtělo. U nás doma jako ty ezověci, jako kameny a takové to jako jelo. Moje mamka to má ráda, takže ona mi říká, tak co kitku? A já říkám, kitku, co bych si jako a pak samozřejmě skočilo, že jsem všude mám kitky a nad no, tím to vlastně započalo. Ta hortenzie vlastně na těch žebrech. A pak přibudly další kitky, takže jaké všetky kitky máš? <laughs> Mm, dobře, tak uh, mám jich hodně, to se budou bude těžký na… A, teda a, a, a znamenají něco, nebo jsou to prostě potom, že už, jo, kytička? Mm, to, to už jako šlo random, protože to co se mi líbilo, tak jsem si chtěla dát jako na ruku, mám na zádech vlčí mák a tady na ruce jsem začala, tu ruku jsem začala dvěma slunečnicemi. a to je byla oblíbená kytka mojí babičky, co umřela, takže to jsem chtěla no. tam mít a pak už jsem to se skládávala vlastně s kamarádem, různě, jak jsem tam přišla, tak on tak co dneska vytetuje, a říkám, já nevím, nějaký luční kvítí, tak, to, tak jsme tam vytáhli něco a... Ta láska toka. ku kvítkám byla i předtím, alebo... To šlo tak jako přirozeně, ale... Donesla jsem no, jako, jako teraz už samozřejmě, <laughs> už jako, že v, v, momentě, kdy máš těch květin tolko, že jich nedokážeš vymenovat, tak by som jako předpokládal, že Nemáš ráda iba ty květiny, které máš vytatované. Ale já, jako, ráda, že... Jo, jako mám ráda všechny, mám ráda květiny. Ale že, či právě ti právě keď ta tvoja mama ti navrhla právě tu kitku, mm -hmm. takže, či to, či to, nějak naviazalo, naviazalo vlastně na tu předcházející lásku k květom, alebo že, či to právě jakože nějak nějak rozšířilo, alebo tak? Asi bych řekla, že odstartovalo tu, tú, tú, že jsem se, jako, že jsem se o to začala zajímat a, a sami, když to jako tak vezmete, tak každý prostor si je potřeba vyplnit těma kitkama, Jako pocitově aj. Když prostě někde jste a je tam prázdno, tak si říkám, no tak tady bych možná dal jako nějakou kitku. Tu bychom jich potrovali dost. To jo, no. Já jsem začala, tak můžete pokračovat. Příště tu bude třeba i Monstera. Musíme najít, že aké mají, aké kitky mají nejlepší akustické vlastnosti. <laughs> aby se hodili do nahrávacího studia. Okay. <laughs> Na budoucí si tam pozveme botanického experta a budeme se rozprávět o akustických vlastnostech. Ale, ale myslím, že tam je, tam je tam to prepojení k té architekture. Že, že Velmi se hovorí o tom, jako ako, vlastně mm -hmm. ozelenit. Samozřejmě hovorí se o tom, tomto to, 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 populistický taký ten greenwashing, že když to urobíme zelené, budou tam kytíčky, je to zelené <laughs> naozaj, čo, často funguje naopak, ale mm. uh, samozřejmě to prospěvat tomu priestoru, keď, keď, je navrhnutý s tým, že tam nějaké kytičky budú a že, to nie sú iba nábytkom. Ano, tak časný. možno práve nejak ich, nejaké využitie práve, práve vlastně kvetín, no, rastlin pri, navrhovaní nějakých sálov alebo hoci je nahrávacího nahrávacieho štúdia. Mm. By, jako to by, no, musíme ale niekoho takého nájsť. <laughs> Ako někoho to viete, napíšte na na Instagram. vypil <laughs> za první tři minuty nebo takhle já mám položit otázku, že jestli si myslíte, že jste jako na správném místě. Teďka kde jste a co děláte? Já nevím, jestli chci odpovídat. Začni <laughs> ty, William. Jestli, jako, jestli to, co teďka děláte, je jako pro vás ten smysl toho, proč to jako děláte? Ako ako som spomenul, tá interdisciplinárnosť prostě tej architektúry, myslím si, že nám určité miery umožňuje nějakou flexibilitu potom v tom rozhodovaní. Mm -hmm. A pri najhoršom můžeme vždycky robiť skladníka. No, ale nevím, jestli sme to, je to je velmi to je velmi fatalistické samozřejmě. Právě zase aj z pozície toho, že ten kontakt s tou fakultou teraz byl trochu sporadickejší, kvůli tomu, že jsem bol na uh -huh. a teraz jsme vlastně v té praxi, takže vlastně toto, že jsem v této místnosti teraz, v velmi pekné střednejšie popoludně, tak je vlastně největší kontaktu s tou fakultou, takže uh -huh. jako tu jsem vlastně úplně náhodou, v, tomto, v této místnosti aktuálně, že bych se měl asi být někde, ale celkově na fakultě, na studii zase, no, je to velmi zložitá otázka. No, no. Moje schopnosti nejsou jsou jaké by mohly být. Ne, nezobral jsem si z fakulty najviac, co jsem mohl. Co mm -hmm. je trochu jako, retrospektivně blbé si povedať, ale zase myslím si, že zase v té pozici, kdy si v tom 6. semestru, tak jako, bylo by fakt blbé skončit. Ale jako, jako ne, nesmíš si to jako takhle říkat, chápeš? U toho. Víš, jako kdybych si říkala teďka, nebo já si to říkala, když mě jako vyhodili. Já jsem říkala, no tak to jsem hajzlu. Prostě co budu dělat? Můj život se zhroutil. Ale pak jako když nad tím uvažuješ, tak... Já si prostě... úplně pamatuju se, že ti to do toho skáču, ale jakože jenom taková vsuvka, že my se dneska vidíme sice poprvé, ale s se známe docela dost z doslechu. <laughs> od našeho společného kamaráda. A já si úplně pamatuju, když jako... Který tu byl. Toho neznáte. Jako. A pamatuju si prostě, když ti teda jako vyhodili a já něco... A co Hanče, jak se má? A jako Ondřej. Ale jo, docela dobrý, ale tak jako vyhodili z toho, fa... z toho fastu, tak je z toho takové jako přešla. No. Ale ona si to srovná, ona bude dobrá. On věřil. Věřil mi. Myslím, myslím že opravdu, pravdu, no. Zatím. No, Ještě si to můžeš projít hlavou a prostě nenastoupit, nebo no, hoci i ne? na ten zápis, což by bylo velmi blbé. <laughs> to Pro nás, nás by to bylo blbé a... <laughs> a tak A, a, a podle mě by to byla škoda <laughs> samozřejmě. <laughs> <laughs> Teď to prostě bys sdělalo, že čistě jako zdravíčku ze čtvrtého patra musím zůstat. Ano, ano, ano. Ale vidíš tam nějaký potenciál, že by se to ještě teoreticky nemohlo podarit? Alebo už si taká, že jdeme? Když říkala, že se těší. Jako ne, už nevidím žádný důvod, proč bych jako... Že by si to nenast... zosralo zase. No, no. Zosral. no, no ne, že bych ok, nenastopil. super, dobré. Tak to můžeme dát. <laughs> <laughs> a, a samozřejmě se Že se ti darí v životě. <laughs> to si prajeme všetci. Krásně. No a co ty mi odpovíš na moji otázku? Jako zhruba bych řekla, že ještě jednou, prosím, prosím. Jestli si myslíš, že si teď v tuhle chvíli na tom správném místě, co děláš a tak? Jako já upřímně si myslím, že úplně na 100% ne, ale navázala bych na myšlenku právě z minulého dílu, aspoň se uvidí, kdo ho třeba slyšel nebo neslyšel, ale já si to momentálně snažím v hlavě nastavit tak, že. Když nejsi tam, kde chceš být, tak je důležité si zhodnotit to, jaké máš jako možnosti, prostředky a tak dál. A případně prostě zapracovat na tady těch věcech. A ne jako hodnotit až ten výsledný produkt, že teď je to taková metafora, ale než hodnotit to, že třeba je to špatně, tak spíš se podívat po těch věcech, jako které k tomu vedly a jestli je můžu nebo nemůžu změnit případně jak. A takže asi tohle by byla moje asi se trochu napůl diplomatická odpověď, ale asi tady tím stylem. Mm, to je dobrá odpověď. Děkuji za vaši odpověď. <laughs> Já už si svoju nepamětám, snad byla tak to dobrá. Bola. Já ještě bych možná teďka navázala na tu kreativní stránku mm -hmm. v tvé práci současné. A pokud mám správné informace, tak ty jsi se například podílela na interiéru Espresso Baru na Kartouské v Karpoli. Uh -huh. A nebo v nově otevřeném Vyskáči uh -huh. na Běhonsku. Ano, přesně tak. Ale to bylo úplně jako na začátku. To bylo, že nás tam bylo ještě v tom týmu o jednoho člena víc a já jsem byla taková jako ze začátku, prostě jsem jenom přihlížela a jako dávala do toho ty myšlenky, takže to byl takový ten prvotní, ale na tom vyskáči teďka, to už toho, to už bylo, už jsem v posledních chvíli, už jsem nemohla, už jsem viděla všude vyskáč a všude jsem viděla to dřevo, tu barvu a už mi z toho byla blbě, ale teď jak jsem tam na té otvíračce več když, minulý čtvrtek to bylo, tak jsem tam seděla a říká jsem si, ty jo, můžu být na sebe pišná, je to fakt dobrý že jsem to jako zvládla a udělala jsem to a teď to vidím a je to prostě fajn, že člověk jako na sebe může být pešnej. Myslím si, že to je skvělý pocit, který spoustě studentů možná tady na té fakultě chybí, že právě tam není to, že by se ten projekt uzavřel něčím jako hmatatelným uh -huh. a myslím si, že toto je Taky je na ze skvělých věcí, co ti ta praxe může přinést. Že to nejsou jenom ty čáry na papíře, ale že potom vidíš, jak se zhmotní prostě. No, že vidíš ten výsledek, no. Tu práci, kterou jsi do toho dal a pak jako vidíš, že ten cíl jako fakt existuje. Že jako nejdeš furt a nevidíš ho a je to prostě, jo, je to fajn. Protože jako když budeme upřímní, tak je tu řada předmětů, které jsou třeba velice náročné na časovou dotaci. A musíš jim věnovat spoustu času, ale už když to děláš, tak ti spolužák řekne jako Hej, Kašli na to, na to se nikdo nebude dívat. Uh -huh. A je spousta jako takových výkresů. A ty na jednu stranu chápeš, proč to děláš, že se jako na tom učíš prostě nějaký jako přístup, nebo na nějakou technickou věc a tak dále. Ale víš, že to vlastně jako nebude mít moc žádný přínos. Uh -huh. A oproti tomu, to, co si teďka popisovala, si myslím, že že jako skvěle si to prožít uh -huh. minimálně aspoň jednou za čas. <laughs> jo, jos. A možná si nám můžeš říct jako, ne nic konkrétního, ale třeba na čem teďka jako pracuješ, co ještě jako nemůžeme sice vidět, ale co teďka je v procesu? Teďka v procesu je třeba hotel. A jako tady v Brně, jenom obecně lokace, nebo? Je to kousek od Brna. Děláme pro Moravské naftové doly různé projekty a rodinné domy. Takže klasika. A je to teda, že máš současně rozběhlých jako více zakázek, ne, že by si pracovala jenom na jedné věci? V tom týmu, co je potřeba udělat, že, si to, jako, že to koluje že třeba někdo má jako volný, volný ruce a ty prostě nestíháš, tak mu to předáš, že je to taková prostě týmová práce, že to není jako, že by člověk na tím seděl sám celou dobu, protože už i ty, když na tím sedíš strašně dlouho celý den, tak už tam nevidíš, co jsi vlastně jako vytvořil, takže to pak dáš druhýmu a řekneš si, že já jsem debil, ty co jsem tam jako udělal, takže je fajn, že je vždycky jako víc lidí na to. Jako chápu, že každý den v té práci je nějakým způsobem jiný, ale takový jako běžný den uh, v tom kanclu chodíš aj prostě právě třeba na stavbu, nebo na nějaké jako kontrolní dny, nebo je to vyloženě zase jenom ta práce z kanclu. Jestli bys mohla přiblížit nějaký takový... Kolik káv dě? denně? Kam chodíte no na <laughs> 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 Kolik uh... by, by co, jste, co jste dneska měli holky na oběd? <laughs> No, tak přijdu do kanclu, uděláme si všichni takový jako brainstorm, co je potřeba udělat, kdo na čem pracuje, jestli je potřeba od to jako druhá ruka k, tý, k tomu dílu a takhle. A o, většinou prostě sedíme jako v kanclu celý den, ale o, chodíme na stavby. Když já třeba pracuji na nějakém projektu a vím, že v kalendáři je buď nějaká schůzka nebo právě kontrolní den, tak se dva právě z kanclu jako sebereme a jdeme na tu stavbu a řešíme materiály, jestli je to konstrukčně dobře udělané, jestli je to podle toho, jak jsme to navrhli. Takže tohle, schůzky vlastně, o, vypijeme hodně káv hodně třeba. Já jich vypiju teď už jako se snažím dvě denně, ale předtím to bylo třeba sedm, takže to bylo, to bylo blbý. A co z dobrého měla dneska? Dneska jsem měla uh, zvokinu nudle. Dobrý. Uh, možná ještě teda na odlahčeně, že teda byly vzpomenuté interiéry, které, na kterých jsi se podílela. Že uh -huh. by si spravila s tímto. tu. přinala <laughs> bych tady tu pěnu, určitě, na ty zdi. Dala? Ano, dala. A nějak by si to dotvorila právě jako farebně, lebo já si představím, že by to asi trochu, trochu kričelo právě, právě ta... Tá... Mm, Barevně bych to asi jako... Určitě bych nepomalovala ty stěny. Mm -hmm. To by nechala takhle. Okay. Spíš bych to jako nějakýma doplňkama oživila, než abych plácla něco na stěny. Možná bych jsem sem doněsol jednu tu z replích soch, co máme na, na, fakultě. Jako to, <laughs> no, to bylo dobrý náhodou. No, ale asi již mě To z dveře. Tak je tak. Kladka, jak v Holandsku? Už tu máme tulipány. tak jako. No. Tak já bych si tě ještě zeptala na takovou, myslím si, jako milou otázku. Mm -hmm. Když se zasníš, tak jak by si popsala naopak svůj úplně jako takový. Fajn den, kdy uh, prostě děláš fakt to, co jako chceš, což pro tebe i ta architektura, jako to uh -huh. nevylučuju, ale nemusíš si to vázat třeba jenom na Českou republiku. Prostě tak obecně, jako co je takový tvůj vysněný den? Vysněný den... <laughs> To je otázka. Já to asi spíš dám na můj jako život. Nebo jak bych si představovala, aby v ten den, co bych všechno jako stihla. Jo, jo. Ideálka. To, to bude lepší, jo. když to formulujeme takhle, jakože ideální den. Ano. Tak o, ráda bych třeba stala... <laughs> brzo ráno, třeba v těch šest, abych si mohla jít zaplavat. Nebo na boulder. Koupila bych si kafe, šla bych do práce, do kanclu, byla bych tam třeba do tří. Zaši rána? Odpoledne? <laughs> <V> <laughs> do rána, ne? <laughs> to třeba jako Přece jen poznáme no. se, musíme to asi klarifikovat. Do tří odpoledne, což není úplně reálný, ale uh, a pak bych někde seděla s kamarády venku na pivu nebo zašla někam s kamarády na film nebo do baru, takže takhle. Takhle bych si představovala svůj ideální den, ale většinou to tak nedopadá. Takže. Rozumím, rozumím. Tak právě proto to byl ideální den. A ještě možná mě teď napadá z toho rozhovoru, nebo aspoň na mě to tak působilo, mm -hmm. že architektura jako máš fakt dráda a mm -hmm. je to i velká součást tvého života, ale myslím si, že každý někdy potřebuje, si od toho prostě trošku jako oddechnout. Mm -hmm. A co jsou ty způsoby, jak ty jako v dobrém slova smyslu unikáš od architektury, protože když je člověk tak tvůrčí a všechny tady ty věci, tak naopak si myslím, že někdy to musí něčím vyvažovat, tak co nejlíp jako funguje u tebe? No, asi ten sport, asi ten boulder nebo to plavání nebo to fitko, nebo když jsem s kamarády a nebavíme se jako o škole nebo o práci, tak asi za mě tady tohleto. Uhum. Já si to hodně i jako sama filtruji tím, že práci ani školu jsem se nikdy nenosila domů. Uhum. Vždycky jsem to dělala ve škole nebo v práci. To je ale skvělý přístup a myslím si, že to má jako na téhle škole málo kdo. No, podle mě je to strašně jako důležitý, protože pak člověku jako praskne hlava z toho. Uhum. A sám se to znechutí, takže takhle. Takže to by se na tom fastu, i když jsi ještě byla uh -huh. a měla si k tomu tu práci, tak se ti i přesto dařilo jako si netahat ty věci domů? Uh -huh. Takhle, já jsem vždycky, když jsem věděla, že jako pojedu strašně do večera, do noci, tak jsem šla radši spát a ráno jsem dřív vstala a šla do školy to udělat. Než abych to prostě dělala doma, jako do večera. Každopádně my děkujeme, že jsi přijala naše pozvání že jsi s náma měla trpělivost přes drobné technické potíže a budeme se těšit na září, kdy se snad budeme potkávat tady na chodbách. To je skoro na nás dvoch jako na něj, <laughs> <laughs> ale radí se budeme strtávat. Já děkuji za pozvání, bylo to strašně super. Na dvoře, pri automatu. <laughs> Já taky doufám, že možno, se možno tu ještě raz. <laughs> to jim ráda. Bylo to velmi příjemné. rádi jsme se spoznali, rádi jsme se porozprávali, jsme rádi, že jsi přišla. Bylo to super. Jsme rádi, že jste i vy přišli, že jste doposlouchali celý tento díl a doufáme, že uh, nové složení vás bavilo. Toto byl podcast Fakulty architektury vysokého učení technického v Brně. Zdravíčko ze čtvrtého patra. Já jsem nejhledanější muž na Vysočině. Toto byla Marie Křížková a Hanna Vaňková. Autorom Audio Identity podcastu je Ondra Válek, jeho loga zas Clarissa a Hübner. A autorom konceptu je Václav Šana. Ďalšie díly nájdete na svojej obľúbenej podcastové aplikácii a všetky návrhy sťažnosti můžete na nás smerovať na našom Instagrame. A my se budeme tešiť aj na budúce. Tento podcast vzniká na pôde Fakulty architektúry Vysokého učení technického v Brně za jej stálej lásky a opatery. A my bychom teda poděkovali za tuto lásku a opateru a taktě všetkým zúčastněním na tvorbě tohoto dílu. A taktěž bychom rádi poděkovali i vám ještě raz, že jste to dopočovali až sem. Prochým, produkt. Zděla to trošku pohřební <laughs> <laughs> Já jsem chtěla, to milé právě. Tak jo. Jdeme domů. Jdeme domů. Jdeme <laughs> tam bylo? Bo, nebylo to tam? Bylo to tam. Nahrala se ta naše kaše? Aha, ale já nevím, o tomhle nic nevím. Tento díl vytvorila tvůrčí skupina kaše. K tomu asi není co říct, ne? Já bych jenom chtěla říct, že jsem psala Williamovi, že jako se těším, mm -hmm. ale zároveň, že jsem i nervózní. Byla jsi skvělá. Nervózní, jakože to bude suché, víš? Mm -hmm. Jakože právě budu... Slyšelo nás už, teda mě slyšelo už 208 Dalmatýnů. No. To má hodinu. Dobré, super. uh, o stop.